Ten je dobrý, vole, tady ten. Ten je, ten to tež, ale ten ne. Na guard, Pajo, nestrácej body zbytečně. A bacha na gilotinu, vole, jsem viděl, jak tam šahám po ní. Filip Kubačík se dostaví sem ke mně, ke stolku. Pojď, Pavle, svoji hru si hrej, pojď. Bacha na to, sproluj! Ruku před rameno, tak. Ruku před rameno a zada, ber zada. Nahoru lez nahoru, Pavel, ser na nohu, lez nahoru. Ser na to, vole, nahoru směl lez. Pojď na levou stranu, nema tam za branu. Mně páčí, bacha na to. Všichni jít si ho dolů, Pavel, bacha na tu nohu. Bacha, nahoru, lez nahoru, Pavel. Běž za ní. Pavel, nahoru lez, postav se na ty nohy. Tak, dobré. Pěkně, hlavu chytej. Hlavu, odvíj. Tak, pěkně. Jde o to zámku, přesto, Dobrý, Pajo, vedeš na body, jo? Máš sweep. Na něho vytlačí tu nohu, zatlačí. Pokusu zaplacená na patišti číslo 1, vypřipravili opět váha 82 kg. Tak, přelezu. Tak, bacha na ruku, Pavel, bacha na to. Drží. K němu, pojď se k němu. Pořád vedeš, Pavle, na body, jo? To nebyl sweep. K němu, Pajo, nechci zvyšovat tu hlavu. K němu, a pojď, lez na zada, lez, Pavel. Pojď. Koleno před něho, pěkně, vedeš pořád, bacha na tu hlavu. Vytáhni hlavu ven. Vytáhni hlavu a přehoď. Hlavu ven, vedeš pořád. Guard zavři, pojď. Butterfly, přehoď ho. Pěkně, Pavle, pěkně. Pracuj si, chvíli. Pěkný half, pěkný. A sweep. Přehoď ho, teď půjde. Vytoč se. Pojď po té noze. A teď se vytoč na druhou, rychle. Bacha na ruku. Máš deep, pojď. Chyť si ruce. Vytoč se čelem k němu, tak, ale nahoru. Ej, pěkně. Bacha na tu ruku. Bacha na triangle, Pavle, bacha. Pěkně, v klidu, odpočívej. V klidu, bacha na tu ruku. Pěkně jedeš, Pavle. Necelé 2 minuty, Pavle. V pohodě. Tak, a dostaň se ven. Nesedej si dolů. Ne, nahoru. Znova, přehoď ho zpátky. Pojď. Máš dip, Tak a k němu se toč, na zada. Nalevo se toč, nalevo. Přetoč se, tak a zpátky, rychle zpátky. Zpátky, za ním, tak, to je ono. Drž tu ruku. Pěkně, máš sweep. Bereš 6-2, Pavle, neskaž to. Nenech si tu ruku. Drž tu nohu, ať ji nedostane. Něco přes minutu, bacha na tu ruku, drž to. Povolí a rychle ji vytáhni, zkus to. V pohodě, Pavle, v pohodě. Minutka, minuta, to nedá. Tak, Drž se. tak a zbav se. A přechází na zada. Přechází dozadu, tak. Jo, na něj. Koleno na břicho. A tak. Pojď. A dolů, pojď. Na něj. Nahoru. Nahoru, přesně tak. Tak, kontrola. Drž to. Kontrola, boky dolů. Pojď, Pavle, dolů. Natlač se mu k hlavě víc. Nahoru, stavej. Ne, ty vole. Zamkni si ho. Drž to, už jenom prostě pracuj. Něco přes půl minuty, Pavle. Bereš 10-2 na body. Taktizuj, nedělej pičoviny, hlavně nepusty nohy. Už to ser, Pavle. Zkoušej kimury, ale bacha, hlídej si krk. Okej, vytlač. Klidu, Pavle, ser na to, vole. Nevysiluj se, 10 vteřin, vole. Nemusíš ho tepnout. Nemusíš ho tepnout, ser na to, ještě máš zápas, vole. Zakyselíš se, kašli na to. Ještě máš zápas, ser na to. Udrž to a dobrý, vole. 7 sekund asi. Ani ne, už bude konec. Konec, Konec, Pavle, super. Paráda. Pěkně.
Ej!